Good evening, everyone. Krásný večer vám všem. Welcome to our evening's presentation on health. Vítejte na naší večerní zdravotní přednášce. And as we begin, let us ask for the Holy Spirit to give us wisdom and understanding this evening. Chtěla bych ještě krátce poprosit Ducha Svatého, aby nám dal porozumění. Father in heaven, we thank you so much for what you have done for us. Já ti chci, Otče v nebesích, poděkovat tak moc za to, co jsi pro nás udělal.